Právě jsme dorazili do Bratislavy. Musíš dělat, že jsi super happy. To je poprvé v životě, co jsem měla studentem. Teď hrát takovou debilní řečnice. No, můžu zavolat policajty. Jste Češe, myslím český. Co společného má? No tam ten čurák než mě zabije. A šel po mně, může mě zavolat. Máte v píče, a co žijete, to mě zajímá. Já můžem pracovat. A když je někdo vydírá, tak to musím oznámit. Máte v rodině, jakoby, ale český. To je český problém, to je český území. Co, tady? Tyhle, vy jste fakt, že jako na druhé? No, tak Jimi Hendrix byl na druhé. Jestli máte opravdu problém, tak půjdeme za Jimi Hendrix byl fajn? To je jedno, jestli byl na druhé. Ježíš, tak to je ono, počkejte, to je přesně ono. Cože jste to říkala? To je sporodická hra, že jo? To tak jako normální člověk takhle nemluví, že jo? Já lovím STBáky, tak to je prostě realita, no to je jedno. Zabít. A to je jakoby, já říkal matka z STB. Nebo z KGB, to jiná varianta není. To vím, ale máte na dávno prej neexistuje a oni se přejmenovali. On Putin neexistuje. Ježišmarja, a teď můžete dávat lekce, no jste. Přehovej Jimi Hendrix, no je to asi. Jsme v cíli, pojď se mnou natáčet. Musíme udělat záběr na autobus. A dorazili jsme o půl hodiny dřív. Vůbec nevíme, kde jsme, ale jsme někde v Budapešti, v Maďarsku, nerozumíme tady ani slovo. Dokud nepotkáme nějaký oči. Jo, já jsem četla billboardy. Vůbec jsem se nevyspala, spala jsem asi tak dvě, to přeháním. Spala jsem hodinu a jsem ráda, takže příště jedu vlakem. Tak mě někde odchytli. Já už tak jsem pak vystřízlivěla, protože jsem pak tam stala s nima, s mými bezdomovcem a vysvětlovali jsme policajtům, co se děje. A jestli oni mohli někam odvízt, že nevím, kde bydlí. A tak jsem si turisticky projela celou Tbilisi v policejním autě. A z nejvyššího bodu Tbilisi pod matkou Gruzie jsem hledala, kde je můj host. A pak jsme jeli hledat moji Paťu. Všude po Gruzii jsem policajtům rozdala čísla na moji mamku, takže jsem straší. Ale já jsem tady nechala u těch bezdomovců a řekla jim třeba, tak si to nechte, to vám pomůže, nebo já nevím. Já mám dokonce pocit, pane, že ten bezdomovec, on byl hrozně milý jako ruský, že uměl anglicky. A nebo ty jsi uměla gruzínsky v ten večer. A co? To, co jsme prožili a viděli. Zabavní a užili si. Viděli. Víno, pivo, to ještě musíme splnit. Korunovační klenot, měl ho ten anděl v ruce. Déšť, ne. Muzeum teroru, možná. Socha, ano. Tak jaké jsou vaše pocity z cesty? Boží, boží, nelituju. Zélo.
Jo, jsme v pekelně drahý restauraci uprostřed Budapeště. A máme nejdražší pivo, co jsem kdy v životě měla. A stálo 1130 forintů. Připomínáš to mýho dědu, když dělá někde na výletě dokument. 1000 hodin videa, jak teď pak všichni koukáme samozřejmě. Jako třeba 3 hodiny záznamu. Je v tom kopr, já nesnáším kopr, ale jde to. Je v tom nějaký sýr smrkví. To není sýr smrkví, to je sýr? No a okurka v tom je. A jako je to dobrý na to, že v tom je kopr. Potato chips, how my mouth just drip. Potato chips, how my mouth just drip. Crunch, crunch, I don't